chálou srdíčka, vole, krásnej proslov a vlastně Páťa splnil, vlastně řekl všechno, popravdě, tak jak to je prostě, jsme tady 10 let, snažíme se to dělat každý rok lépe a lépe a lépe, máme tady spousty jezdců, no a jedním z těch nejlepších jezdců, to je stálice, kteří s náma prožívají náš desetiletý život, Vetek Čestan je právě vítěz včerejšího semifinále, Mike Jensen, několikanásobný vítěz toho předchozích ročníků, Dan, který s náma jezdí hrozně dlouho a je to jeden z nejlepších jezdců na celém světě. Tak jste se dočkali. Je to tady poslední jezdec a teď se rozhodne o tom, kdo to prostě dnes to kurve. Mike je velký favorit. Tovární jezdec, stáje Red Bull. A za chvilku uvidíte, proč si Red Bull vybírá ty nejlepší z nejlepších. Porota připravená, diváci připravení? Cože? Mike, je to tvoje, 3, 2, 1, dávej! A 3 minuty pro toho naše lece zrácka. Naše šef! Zase minimálně 2 metry, jo, prostě ve skluzu, ty vole, hrozný prase. A prostě udrží to, drží to. To je dobře. Je to tam, pojď, prostě tady vidíte, proč je Mike Jensen naprostá špička. A já čekám, že toho Kokana koufám, že toho Kokana uvidíme ještě jednou, protože způsob, jaký on ho dokáže provést, je naprosto morbidní. Přesně, hrozná útulárna, brutální rychlosti. A Mike Jensen a jeho prostě styl. Něco nevídaného, naprosto popírá veškeré fyzikální zákony. Dívejte se, jak je ta rozjeta nízko nad zemí. Přesně, jo, to je strašný náklon, to je hra, třeba 30-40. Vypetáč okolo tribu, okolo ohrazení. Pojď ještě minuta, pár sekund k tomu, pojď ještě dalej, přijdej. Ale já tě neudělej chybu. Poslední minuta, poslední finálové jízdy, Czech Standy, posledního ročníku, já vás vůbec neslyším. Dvakrát odpíšku to. 30 vteřin. To jde. Otočka v popřední. 690 stupňů za hlava přes vidíčka. Co asi přijde. Prosím, dej kolo. Prosím. Na koleno, prosím. Ale tady to bude, bude pokoje tak šerek, že to bude něco jiného. Je.
jo, bonus trik, speciálně upravená nádrž, do které si vytesá dva gripy. Oproti starému motorce nikdo jiný tohle nemá. Jak se tam do toho posadí, jak japne tu nádrž? Drží se nádrž, ne? A rotuje. Jo, šeši! Dravce z Dánska, zaslouží si váš obdiv, váš potlesk. Tohle je vlastně neskutečný zabiják. A my jsme moc rádi, že ho tady máme letos. A z noklesou nám.